Ahoj, mý oblíbení fanoušci a všichni, co mě rádi sledujete. Dneska mám pro vás takový překvapení, takového speciálního hosta, který se jmenuje Tady. Budeme spolu natáčet různý videjka, bude to se mnou, budeme natáčet různý ochutnávky, různý jako srandy a takhle. A dneska je tady se mnou. Dneska jsem se tady prostě pozvala. A je to můj nejoblíbenější youtuber už od roku, co si vzpomněla, 2013. Už ho sleduju fakt jako hodně dlouho, několik let. A dneska už jsem na tady. Ahoj kamarádi. Začínám být fakt nervózní. Proč? Nemusíš být nervózní ze mě. Ne, já myslím, jako, že jsme se nikdy prostě ještě neviděli osobně. Tak z toho jsem prostě nervózní, že si nikdy neviděla ještě moji reálnou tvář. Že vždycky na YouTube se objevuji jako, že mám prostě vymyšlený výsled. Jasně. Tak k tomu jsem teď trošku nervózní, No. ale jako to bylo v pohodě. Každopádně se moc těším, co my spolu vyvedeme, jaký blbosti třeba vymyslíme a těším se na všechny naše videjka. To já taky. A mám tady ještě pro tebe takovou jednu otázku. Ano? Že Ptej se. všichni youtubeři, třeba Stay 12 a takhle, tak na tebe jako říkají jako docela dost hnusný věci. A mě napadla jedna otázka, jako jestli fakt jako na svých fanoušcích vyděláváš peníze, nebo prostě mě jako je to divný. Já si myslím, že je to blbost. A kdo tohle to říkal? Teď jsem dneska koukal na jednoho youtubera a ten to zrovna říká, že se prostě vyděláváš na svých fanoušcích, že nemáš rád a takhle. Kdo to bylo Stay 12? Jak jsi říkala? Teď jiný youtuber, ale teď nevím jaký. A já jako nevím, doufám, že to není pravda. Jako... No já teda, já se dělám já se dělám i v mých videích v mém samostatném kanále i srandu a jaký jsem tam, takovej jsem i doopravdy, si aspoň myslím. Tak mi je líto, že si někteří lidé myslí, že to je jinak. Já si taky myslím, že je to blbost. Já jim to jako nevěřím, jako z části, no. Ale prostě jsem si to potřeba ověřit, no. A teď jo. Tak, se těším na naší spolupráci. Dáme placáka? Jo. A co ještě musím říct, že tě mám moc ráda, no. No, já jsem moc rád, že můžu vůbec spolupracovat s mojí faninkou a je mi ctí být na tvém kanále. Děkuju. Tak se mějte zatím moc krásně. Ano. A zatím ahoj. Ahoj.